Je, mě zrovna došel čaj tady. Ale mám anténu dneska svoji tady, kikinu. Takže to je všechno v pohodě. Měli bychom chytat dobrý internet, já ne. Já vás tady srdečně vítám a zdravím vás v tomto neformálním vysílání dneska. Zdravím vás, milí diváci a sledovatelé. Dnešním hostem je člověk, o kterého jste si sami řekli v uzavřené skupině na Facebooku Zákony bohatství, kde vy nominujete osobnosti. A ještě předtím, než se do toho pustíme, tak vám jenom předestřu, na co se můžete těšit. Budeme se dneska bavit o základech naší středoevropské civilizace, budeme se bavit samozřejmě o náboženství, budeme se také jemně bavit pravděpodobně o něčem, jako je slovanství, co to je a proč jsme Slované. No a v neposlední řadě mám několik jednoduchých otázek, například proč my tady v Evropě tolik lžeme a krademe. I toto tady uslyšíte od mého hosta, kterým je dnes pan Jan Kozák, jenom ve stručnosti překladatel, religionista, absolvent oboru archivnictví historie na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy v Praze, který se již 20 let věnuje studiu sanskrtu a východní duchovní školy. Překladatel ze sanskrtu, to je takové hezké slovo, latiny a němčiny, religionista, který se kriticky staví k biblickému křesťanství a židovství. Se také autorem projektu Biblioteka Gnostika, kde vycházejí od roku 1993 vaše překlady svatých textů indoevropské duchovní tradice. Já vás tady srdečně vítám a Jane, pokud byste něco rád doplnil, tak vám dávám prostor. No, řekl jste to velmi hezky, takhle kulantně, takhle v podstatě mě většinou prezentujou. Tady snad v tom výčtu toho studia je dobrý taky zmínit to, že jsem bakalářsky vystudoval taky klínopis na Filozofické fakultě a že jsem se věnoval právě už v rámci teda té své magisterské práce. Jsem se věnoval falzům, středověkým falzům, což právě mě tak trošku nakoplo i při tom potom studiu těch dokumentů, které nám ukazují, jak vzniklo křesťanství. No, takže takhle. Děkuji vám moc. Jinak ještě předtím, než se pustíme do otázek pro vás, tak diváci, odkazy na mého hosta najdete dole pod tímto videem. Můžete se podívat a dále třeba navázat na tomto rozhovoru. Také tam najdete odkazy na živou akci v Praze, kterou pro vás pořádám. Pokud vás to láká, jste srdečně zváni. Uvidíme se tam osobně. No a děkujeme za sdílení dál, za vaše komentáře. Nemusíte se vším souhlasit. Budu rád za zdravou debatu tady pod videem a také samozřejmě za odběr. Pokud se tady noví, pokud už odebíráte, zapněte si prosím oznámení, abyste věděli, jaké další hosty pro vás připravuju. Jane, já mám na vás hnedka vstupní otázku, která se může zdát hodně zvláštní, ale vy jste mi to sami před zahájením tohoto rozhovoru napověděl. Proč tedy tak moc u nás v Evropě, když naše základy sahají do té křesťanské filozofie, do té mytologie, proč tak lžeme? Proč lidé tak moc kradou? Zdá se mi to, nebo je to opravdu tak? Kde se to v nás bere? Ano, tak začínáte odzadu, dobře. Což je archeologický způsob, jak se začne odkrývat nějaký artefakt, tak prostě jde o to, že normální člověk se domnívá, že všichni jsme lidé a všichni si zkrátka nějakým způsobem formujeme ten život a máme prostě nějaký svědomí a máme nějakou úctu k hodnotám, jako je čestnost nebo pravda nebo poctivost, věrnost a tak dále. A světsky se to dá interpretovat tak, že prostě lidi jsou různí, někteří jsou darebáci a podvodníci a někteří prostě ne, že jo. A celá ta moje biblioteka gnostika vlastně dokazuje, že to není tak jednoduché, že se ta interpretace současného světa nebo i historie odvíjí od toho základu kulturního, ze kterého vznikla. To znamená, že jakýkoliv fenomén na světě si drží ten svůj zrod v sobě, informaci,
důležitou životadárnou, která ho vyslala do světa. To je možné tohleto pozorovat nebo analyzovat u řady všelijakých fenoménů a dokonce i třeba právě ohledně vzniku řeči, tak máme tady symboly, které dneška ukazují nebo poukazují na to, jakým způsobem vlastně ta naše řeč vznikla, že vznikla vykřesáváním jako právě tón uprostřed horního a dolního patra lidských úst, nebo jak védská tradice říkala, mezi nebem a zemí to vzniklo. No tak ta naše židokřesťanská kultura zcela nepochybně vznikla sekundárně, to je důležitá věc, jako taková nápodoba nebo stín té východní tradice, která pramení z Védy a vznikla postupným vlastně přepracováváním těch ideí původních, takže se dá klidně říct, že vznikla podvodem, že vznikla na základě úpravy toho původního materiálu a jeho přepracovávání. No. To v podstatě každý i mainstreamový badatel, který se věnuje dějinám křesťanství, tak ví dobře, co to je takzvaná Konstantinova donace, že to je podvod, že to je lež, kterou se římští papežové chtěli zmocnit a také zmocnili světského velikánského bohatství. A podobných dokumentů je spousta. Já například můžu říct, že většina zakládacích listin středověkých klášterů u nás v Čechách, tak jsou falzá. A tenhle ten fenomén toho falešnictví, toho lhaní, je hrozně důležitý vektor, protože ten vlastně předznamenal, předurčil, jakým způsobem vlastně celá ta naše civilizace bude fungovat. Jo? Takže je to něco, co bych označil za logické nebo přirozené. Prostě když se někde založíte nebo zasejete horčici nebo pšenici nebo dáte tam semínko fíkovníku, tak vám z toho vyroste horčice, pšenice nebo fíkovník, prostě nevyroste vám nic jiného. Takže jestliže se může prokázat, a to už se dneska může, protože těch materiálů, které máme k dispozici dneska, tak obrovsky během 20. století díky různým objevům se jako vynořilo, tak můžeme dokázat, že prostě to semínko, které tady bylo zase to, tak bylo zase to vlastně podvodníky a lháři. Takže tím pádem je jasné, že celá ta naše kultura a civilizace stojí na tom stromu nebo roste z toho stromu podvodu a lhářství a podvod a lhářství tím pádem má zelenou a naopak všichni ti, kteří chtějí něco povídat o pravdě nebo kvůli pravdě se dostanou na hranici nebo jsou ve vězení a podobně, no tak ti všichni se nehodějí na teda ten strom, jako nemůžeme na dub, že jo, začít roubovat břízu a říkat, že by to měla být bříza. Jo? Tak tenhle ten fenomén je určující. A z toho důvodu potom se tady děje to, co se děje. Samozřejmě, že podvodníci jsou všude na celém světě. Že jo? Podvodníci jsou v Číně a v Indii a v Rusku. Ale je potřeba vidět, že právě ta ideologie židokřesťanství, toho teda vlastně převzetí a přepracování té původní duchovní školy, se stala stěžejním pro naši kulturu a z toho důvodu potom vyplývá i to, jaké produkty a jaké fenomény se z ní rodí. To,
Děkuji moc za vaši odpověď, Jane. A víte, mnozí lidé, kteří nás teďka poslouchají, si říkají, to je silné tvrzení, židokřesťanská kultura, že je podvod, že to sem bylo dovezeno. Dokážete to trošku rozvést? Třeba co je myšleno tím podvodem? Jaký to má třeba dopady do našich tradic, do naší kultury? A co skutečného tam tedy bylo, když vezmeme teda tu Středoevropu nebo evropské pásmo, a bylo potlačeno nějakou touto kulturou nebo náboženstvím? Ano, tak to, co vlastně židokřesťané jak interpretují vlastně ty jiné náboženské tradice, ať už je to buddhismus nebo gnoze antická, nebo ze které ostatně celé to židokřesťanství vzniklo, tak tam se objevuje ten termín pohané, pohanství, jo? Kdy tím postupným šířením toho biblického křesťanství a často velmi násilným to, šířením, to je taky historicky doložitelné, že ta kristianizace neprobíhala často růžově, ale byla krvavá, tak zkrátka se vytvořil obraz, takový egoistický obraz, který vlastně my můžeme sledovat v narrativech i dnešní politiky, že prostě my jsme lidé, my jsme svět a Číňané jsou žluté nebezpečí a bosonoví Indové jsou naprosto neschopní civilizace a Afričané jsou také prostě zaostalí černoši, který nikdy nic nevytvoří, žádnou civilizaci a tak dále, a tak dále. Čili ten základ je egoismus. A díky tomu egoismu a té expanzi, ke které došlo právě z Evropy jednoznačně při rozpuku teda té židokřesťanské tradice, tak prostě se do dneška, dá se říct, skoro až rasisticky kouká Evropa a evropanství vychované právě touhletou tradicí na svět, že jo, tak odmítají vůbec přijímat a objektivně zvažovat myšlenky těch jiných kultur, opovrhují jimi a snaží se je potlačovat nebo přímo likvidovat, což se samo sebou mnohokrát stalo, že ten problém právě dnešního světa je v tom, že spousta těch kultur národních zanikla, protože to židokřesťanství bylo tak agresivní a tak násilnické, že zkrátka tam ten zdroj autentický těch oblastí vymizel nebo byl nahrazen. Že? Je to zajímavé hlavně v tom smyslu, že jak jsem tím letitým studiem pochopil, tak naše zeměkoule je religiózně, myšlenkově polarizovaná, ať už je to díky tomu, že teda epicentrum teda té védy bylo ve střední Indii nebo to horní Indii nebo ve střední Asii, chci říct, a nebo ať to je možná z jiných důvodů, a ta polarizace existuje do dneška a dá se právě krásně sledovat, když člověk studuje ty různé kultury. Prostě když jdeme od toho epicentra té védské civilizace, jak směrem západním, tak východním, tak postupně ta ideologie nabírá jiný směr a proměňuje se a tak se dostane po takových jako schodech nebo přechodech až vlastně k té Americe, která je protipól, a tyhle ty dva póly hrajou rozhodující roli při formování člověka, při formování jeho mentality a jeho světonázoru. To je, řekl bych, skoro nejvyšší zákon současný, kterým lze charakterizovat a typologizovat i různé kultury na naší zemi. A prostě
jak já říkám na přednáškách, to, co má Angličan vůči Američanovi, je víceméně mutatis mutandis podobné tomu, co má Francouz vůči Angličanovi, a to je totožné, co má Němec vůči Francouzovi a co má Čech vůči Němci a co má Rus vůči Čechům a co má Int vůči Rusům. Jo, rozumíte? Takže tady tyhle ty schody existují i na druhou stranu. Stejně velké pnutí je i mezi třeba západní Čínou a nějakým lamaismem v Tibetu. A když půjdeme dál směrem k moři na východ, k Šanghaji, tak tam to bude čím dál tím jakoby američtější, čím dál tím chtoničtější, jak je ten termín pro kult nitra země. A tyhle ty schody jsou nesmírně důležité pro typologizaci těch různých kultur, protože vlastně dávají jako základ k tomu, aby se na tom území vyvíjela jistá teda normovaná mentalita, normovaný světonázor. Tak tohleto je zajímavé v tom smyslu, že třeba indiáni, kteří v minulosti byli takovou naprosto čistou, dokonalou, krásnou ukázkou chtonického náboženství, to znamená náboženství, který uctívá krvavé oběti, náboženství, který se bojí o čas, kde čas je jako nejvyšší důležitou hodnotou života, tak velice, jak bych to řekl, přirozeně přijali to židokřesťanství, které přišlo z Evropy, protože to bylo podobné, protože tam ten Indián, když si šel poslouchat o tom ukřižovaném Kristu a o tom svatém grálu krve a tyhle ty věci, tak to naprosto přirozeně chápal, protože to židokřesťanství se právě chtonizovalo, nebo je to chtonická varianta původní duchovní školy, takže tam to problémy tak velké nedělá. Větší problémy to právě dělá směrem na východ, kde se ty misionáři, že jo, a politici a armády židokřesťanské snažili jako dobít a obsadit ten svět, a tam se to nezdařilo, a podle týmí teorie, který já říkám globální strategie autority, tak se to ani nikdy nezdaří. Sice dneska skoro celá Indie mluví anglicky, byla dlouho okupována, že jo, a doteďka tam pracují na těch anglosaských modelech, jak by měla společnost vypadat, čím by se měla řídit, ale podle mě to nikdy nemůžou vyhrát právě z toho důvodu, že tohleto pevninský nebo ten pól toho pevninského kontinentálního myšlení je v podstatě opačný, než je ten pól americký, než je ten pól, jak já říkám, atlantský nebo vodní, to je totiž vodní filozofie. A z toho důvodu jednak tady máme vlastně život, jo, ten život je vlastně tato energie, která tady vlastně interaguje mezi těma dvěma pólama, ostatně pólama, který máme my i každý z nás v sobě, jo, my každý z nás v sobě máme alespoň zárodek nějakého brahmana a zároveň i zárodek nějakého Američana, takže se to pere jak v nás, tak se to pere ve společnosti. No a ohledně té vaší otázky, tak to samo sebou já mám, že už přes 200 hodin namluvených na YouTube, tak si může každý posluchač, když tak něco konkrétního pustit, protože rámec tohoto našeho povídání samo sebou to nemůže jak si obsáhnout. Jde o to, že
to původní křesťanství bylo gnostické křesťanství, jak se právě objevilo v těch nálezech jednak na Hamadí, tam se našel ten, no, tam se našlo těch 53 spisů gnostického křesťanství, ale ono to není tak úplně pravda, protože řada těch spisů už byla čistě jako židovská, ale potom taky ty kumránský texty nám otevřely pohled na jako vznik toho křesťanství v tom smyslu, že vlastně tam my můžeme v tom Kumránu vidět opravdu takový základ toho nového pohledu na věc, protože tady se jednalo opravdu o židovskou sektu a dneska se omylem tvrdí, který taky omyl, který postupně začíná vykládat, že zkrátka to ta gnoze, to gnostický původní křesťanství, že je židovskýho původu, tak to se dá velice snadno vyvrátit. Naopak je to obráceně, že to naše židokřesťanství, to biblické křesťanství, je taková synkreze židovské, historické tradice s tím východem. No, tak když to oni, ty biblisti a ty badatelé, jako kteří mají základ té pravověrnosti biblické, tak ty právě se snaží dokázat opak, že to gnostické křesťanství je synkreze, to znamená sloučenina toho původního židovského křesťanství s nějakými východními kulty. Je to z mnoha důvodů nesmysl. Každý člověk, který aspoň trošku k tomu čekne, tak vidí, že ta vlna buddhismu se valila po několik století z východu sem do Evropy, do přední Asie a hluboce ovlivnila právě vznik toho gnostického křesťanství, ba dokonce jsem našel spisy v tom Naga Hammadi, které přímo se dají označit za Mahajánové texty buddhistické a z toho důvodu je ta teorie o tom čistém prapůvodu křesťanství s tím židovským spasitelem Ježíšem Kristem, tak je prostě milná. Já se omlouvám, já vám do toho chci vstoupit s otázkou, která jistě zajímá i více lidí a diváků, kteří nás sledují. Víte, ono si mnohdy lidé romantizují třeba i právě ten buddhismus. Já teďka procestovávám asi rok, dva a hodně asijské země od Nepálu po Srí Lanku a Tajsko, kde jsou různé odnože buddhismu a tak dále. A máme takový ten pocit, že to křesťanství je to vlastně nějaký, že to je plný korupce, že to je spolitizováno. Buddhismus obdobně, protože setkávám se třeba na Srí Lance s tím, že mniši vstupují do politiky a tak dále, že získávají určité statusy. Ale to by byl nejinačí příběh. Na co se vás chci zeptat? Já jsem se nedávno setkal s Ianem Bakerem, tady přímo v Thajsku. To je člověk, který napsal 7 knížek o buddhismu. Je to vědec. A velmi zajímavou debatu jsme vedli o Budhovi, o Siddhartovi Gautamim. A on řekl, že v podstatě všechno to, co my víme dneska o Siddhartovi, tak víme zhruba ze spisů nebo artefaktů nebo spisů a různých slovních legend, které třeba šly údajně až 50 až 100 let po jeho smrti. Že tam není vyloženě nějaký přímý artefakt, který by dokládal to, že Siddhartha Gautami opravdu žil. Já se s ním chystám udělat i rozhovor, takže on to možná rozvede. Nevím, jestli jsem úplně přesný, možná by se to doplnil, Jane, ale mířím tím také ke křesťanství. Jak je to teda s rolí Ježíše Krista? Existoval, je to pověst, je to pověra, je to jenom něco, co potřebovali marketingově, stejně jako buddhismus potřeboval marketingově Siddhartu. Jak to teda je s těmito mesiáši? Věříte v ně? Jak to vy na to nahlížíte po těch letech vašeho bádání? Je to založeno na pravdě? Je to smyšlený? Něco pravda je, něco není? Jak to vnímáte? Ano, tak já to vezmu tak, jak jste se ptal napřed teda o tom Siddhartovi.
je to pravda v tom smyslu, že já jsem taky přeložil ze sanskrtu právě Buddhacharitam, to znamená tu nejznámější a řekl bych velmi povedenou teda legendu o životě Ježíše, o životě Buddhově. A samozřejmě to je mýtus. To má všechny znaky té mytické legendární literatury, kde nemá cenu příliš přemýšlet o tom, jestli to tak bylo, protože to už je opravdu legenda. Ostatně i jako západní religionistika dlouho věřila, že i ten Buddha, že to je prostě kult slunce, že to je kult světla poznání a že ta osoba samotná, že tam je jako víceméně legendárně jenom vytvořená, což je dost obvyklé, zvlášť u Indů, kteří všechny ty svoje školy vždycky vyvozují z nějakého zakladatele, že třeba Sámkhya byla údajně založena jako s Řecem Kapilou a podobně všechny ty další školy také mají jako svého původce. A věřilo se tomu do té doby, než lingvista Bühler, geniální lingvista rakouského původu, než rozluštil ty Ašokovy nápisy, které jsou všude po Indii, kde je to sice samozřejmě o dejme tomu 200 let později, než ten údajný Buddha žil, ale tam ty informace konkrétní o tom, jak vlastně ten Buddha žil a jakým způsobem to všechno vzniklo, tak jsou opravdu hodně, hodně konkrétní a hodně osobní. A já teda si o to myslím, vzhledem k tomu, že jsem se tím buddhismem hodně zabýval, takže zaprvé, že spíš věřím, že je to něco tak konkrétního, tak jako homogenního, že to není žádná směska nějakého poučování, že to jde z jedné inteligence. Že věřím, že ten Buddha teda byl na rozdíl od Ježíše Krista, kde je situace trošku podobná, ale přece jenom jsou tady zásadní rozdíly, tak především při studiu náboženství přijdeme na to, že ten spasitel, ten ideál, ke kterému se vzpíná teda lidstvo, takže vlastně tady od pravěku, od nepaměti, ve Védě právě je reprezentovaný taky tím termínem soma, o kterém se v upadlé době začalo věřit, že je to nějaký opiát nebo nějaká zázračná rostlina, halucinogenní nebo co, což je absolutní nesmysl, protože souma je právě světlo poznání vypřesávané mezi nebem a zemí a to je sám základ celého védského pohledu na svět. Nauka o té třetí síle, která je vykřesávaná, která vytváří prostor a tím pádem zakládá život. A to samé mají i Peršané, že ve starověku, kde akorát toho soumu nazývali Haoma a v Avestě jsou pasáže, kde právě je ten Haoma stotožňován s člověkem, s mužem, dokonalým mužem. A takhle se to narodilo. Je potřeba zkrátka vnímat všechny ideje a všechny fenomény v čase a pochopit, co ten svět s těma fenoménama, s těma ideema dělá. A on dělá vždycky jedno a to samý. On je zhmotňuje, on je zpředmětňuje. On z jakýhokoliv myšlenky za chvilku udělá buď nějakého boha, napřed jenom takového nějakého imaginárního
ale i každá postava toho boha potom nabírá čím dál tím konkrétnějších rysů, jaký měl opasek a jaký měl zbraně a jestli měl dlouhý vlasy nebo krátký vlasy. Takže to je fenomén, který je třeba vždycky zvažovat, že svět je vlastně gravitační systém, matka Země přitahuje k sobě všechno a přetváří v něco konkrétního, materiálního a jenom tak se můžeme my dostat vůbec k nějakému bádání, protože takový nějaký to statický chápání všech fenoménů a života jako takového nikam nevede, protože, jak jsem pochopil ze studia právě sanskrtu a védštiny, tak tam dochází dokonce k tomu, že ten stejný výraz, který ve védě znamenal něco, tak za několik tisíc let znamená pravý opak. Čili tohle ten fenomén toho zrcadlení nebo toho stín, vytváření stínu je zásadně důležitý. No takže ohledně postavy Ježíše Krista je to tak, že existoval tady, jak dokládají právě ty dokumenty z období vzniku židokřesťanství, existoval tady zakladatel gnostické nauky Simon Mák, což byl Nazarejec, to znamená žil v tradici mezopotámské křesťanské církve. Říkám křesťanské schválně, protože jsem taky napsal knížku Křesťané před Kristem, za Krista a po Kristu, že ta tradice takzvaného křesťanství se dá vysledovat až právě do indického brahmanismu, kde už vidíme, že ty obřady toho pomazávání olejem a postříkání vodou a zasvěcování takzvané Upanajany, takže to prostě je staré tisíce let. Takže ta představa jako nevzdělaného Evropana, který věří zkrátka té biblické tradici o tom, že křesťanství vzniklo právě v Palestině, tak je naprosto mylná. Ostatně i samotná Bible ve známé scéně mluví o jakémsi Janovi Křtitelovi, ke kterému se Ježíš Kristus šel nechat pokřtít. Takže už vlastně samotná Bible říká, že ta tradice křesťanství tady byla starší než ten příběh Ježíšu. Jo? Tak tohle. No a ohledně právě formování této postavy, tam platí to, co jsem předeslal jako teologicky. Ona postupně konkrétněla, postupně hmotněla a ti původní antičtí gnostici, kteří uctívali toho Simona Mága, kterému mimochodem podle židovských pramenů, podle Hippolyta Irenea, říkali Kristus, tak ta zkrátka se postupně transformovala. Proč? No, protože židovští autoři potřebovali naroubovat zkrátka na tu svoji tradiční chtonickou víru a chtonické náboženství, které se domnívá mylně samozřejmě, že se očistíme proléváním krve, že se očistíme tím, že budeme odřezávat zvířata a stříkat jejich krev na všechny strany, musí tu krev lít na hlavu, tak potřebovali nějakým způsobem spojit ten kult, který přicházel z východu, který tady ostatně už dávno dřív byl, s tou židovskou tradicí, takže takhle vlastně literárně oni vytvořili mýtus, ve kterém vlastně ten původní souma, což nebylo nic jiného než vykřesávané světlo poznání, bylo to příliv světla
spasitelského, které otvírá lidem oči a které jim říká, nezapomeňte, nejste jenom tělo, máte v sobě ještě jinou velkou sílu a ta síla je vlastně Bůh a vy můžete mít vnitřně s tím souletou silou kontakt a ta vás může pozvednout z hůru, abyste nežili jako zvířata, tak tohle to všechno tady bylo, že jo, a začalo se to právě prořezávat do té hmotné podoby. Takže se nakonec vytvořila literárně tradice o tom, že ten židovský beránek, což je ta obětina, že jo, pravá, tonická, která se tradičně obětuje právě jako na usmíření, že jo, nebo na, aby ten židovský Bůh popřál a pomáhal těm, kteří v něj věří, tak to se spojilo právě s touhletou ideou východní toho světla poznání, toho Somy nebo Haomy a takhle synkreticky se vytvořila literární postava takzvaného židovského spasitele Ježíše Krista. Čili odpovídám na tu vaši otázku, Ježíš Kristus, tak jak je popisovaný v Bibli, nikdy neexistoval. Stejně jako nikdy neexistoval ani Buddha, přesně tak je popisován v Ašvagošově legendě Buddha Charitam. Ale je tu rozdíl v tom, že i když ti buddhisté se zkrátka odchýlili od toho jeho učení v tom smyslu, že například určitě musíte znát, jestli se pohybujete v Asii, že po jeho smrti toho, který učil, že já neexistuje, jo, že podstata člověka není tělo, tak oni vzali kdejaký zub a kdejakou čelist a vlas a misku, že jo, a podobně a udělali nad tím stoupy. Takže už tím se provinili vůči svýmu učiteli obrovsky, ale takový je svět, prostě takový je svět, to je něco takového, jako když zkrátka nám umře někdo drahý, tak máme po něm nějakou památku, že jo, nějaký hřeben nebo boty a nechce se nám to vyhodit, protože skrze tuhletu vzpomínku my na něj potom vzpomínáme. Samo sebou, že dneska ta věda je tak daleko, že by bylo zajímavé analyzovat všechny ty vlasy a zuby a podobně, jestli vůbec jsou jako autentické, jestli to není jako podvod, zvlášť nepochybně, stejně jako v Evropě ohledně všelakých ostatků Krista, tak tam zcela nepochybně to je podvod. Dokonce jsem četl jednu krásnou knížku nějakého holandského autora o tom, jak v Holandsku byla založena. To je realita, to není jako žádný sci-fi. Tam nějaký Holanděn založil úžasně prosperující firmu, která právě vyráběla ostatky Ježíše Krista, protože o to byl velký zájem z prasečích kostí a potom by je prodávala do celého světa, aby měli v tom každém kostele nějakou prostě památku. Tak tohle to se prostě děje, jo? To s tím se nedá nic dělat, ale ta důležitá podstata je ideová. V podstatě ty Buddhovy texty, ty rozhovory se zachovaly. Já sám jsem právě jako první knížku té biblioteky gnostiky vydal 21 řečí Askety Gautama zvaného Buddha, kde je vidět, že zkrátka to učení bylo pochopeno. Ostatně kdyby nebylo pochopeno,
tak by tak dlouho nevydrželo. Že to, když je to 2500 let, to je strašně dlouhá doba. A ono, takhle to právě je to jako s nějakým homeopatickým lékem, že čím čistší je ta myšlenka, čím pravdivější je ta myšlenka, tak tím má léčebnější účinky a tím taky může pomoct. Takže jestliže se řekne opravdu nějaká čistá pravda, tak má tu léčebnou schopnost, že může zapůsobit, protože ji lidi přijmou. Když tu myšlenku my pošpiníme, nebo když ji zamotáme do nesmyslů, nebo dokonce do nějakých protimluvů, tak ona sice může také působit, může oblbovat, ale už neléčí, už to nemá v sobě tu sílu. No, no tak na tohle to téma se dá mluvit hodiny a hodiny. No, máme ještě času dost, Jane. Děkuju vám moc za váš výklad i za to sdílení, které tady dneska s námi děláte. Mám několik otázek, nebo takhle, navážu, jestli jsem to správně pochopil, součástí zmotňování ideí. Chápu, že v té křesťanské tradici může být vznik církve, že zmotnili, institucionalizovali nějaký proces a tak dále. Ale to, co mě teďka zajímá, když se teda bavíme o té církvi nebo o té instituci. Vy jste tady řekl a zmínil, že teda více se nakláníte pro tu verzi, že ten příběh Siddharthy na základě těch zdrojů, které jste studoval, že je více homogenní, to znamená, že se více opakuje bez nějakých odchylek, že věříte více tomu existenci Siddharthy Gautamiho. Že u toho Ježíše Krista máte prostě větší pochyby a máte to za smyšlenou část, nebo alespoň to, co je v Bibli. Mám na vás otázku, která vám může znít zvláštně, ale proč tedy, nebo v jakém záměru, vezmu-li v potaz teďka církev, nebo celou tu instituci, pokud teda opravdu ten příběh je lež, tak jak je tradován v Biblii a tak jak my se ho učíme, nebo tak jak ho vnímáme i skrze moderní kulturu, proč tam ti lidé, kteří za tou politikou stáli a vytvářeli ten příběh, proč tam dali ty atributy, které tam jsou dodnes, jako například tu cestu Ježíše Krista, ukřižování, znovuzrození. Proč tam je třeba zabudován tak silně ten princip té zrady židovské? Proč ten Pilát Ponský vlastně dal tomu Ježíšovi tu korunku, tady je váš král, čímž se chtěl vysmát, nebo alespoň tak si to pamatuju, těm farizejům, kteří vlastně svého krále ukřižovali, nechali ukřižovat, protože se jich ptal a oni ho přiměli z politických důvodů a různých ho ukřižovat. Proč si někdo přál, aby ten příběh byl tak, jak my ho dneska jsme učeni? Co je zatím vším podle vás marketingově, když to řeknu takhle lidově, česky, jednoduše? No, tak především je třeba vidět, což vyplývá ze studia těch křesťanských textů, hlavně právě krásně i ze studia těch nahamadských gnostických nebo polognostických textů, že se to rodilo postupně, nevzniklo to najednou. Je potřeba si uvědomit, že ty nagamatské texty jsou zapsané na začátku 3. století našeho letopočtu a byl to pro všechny církevníky šok, protože, jak známo, tak nejstarší existující texty Nového zákona jsou až z konce 5. nebo začátkem 6. století a takže se tady nějakým způsobem pracovalo na tom, aby se dokázalo, že ten biblický příběh, že je původní, že prostě od tam patku všechno vyplývá. Takže se falšovalo pochopitelně. Začalo se to překládat, že objevilo se to vlastně po válce, když se to ví, překlady těch koptských textů z Nag Hammadi, no a už 2 roky potom se najednou začaly objevovat papíry, na kterých byly různé verze Bible, biblického textu, což je velmi podezřelé, protože za 2000 let nebo 1500 let trvání
toho, že do křesťanství se nic takového nenašlo, a najednou dva roky potom, co se tady objevil ten průšvih, že ty gnostické křesťanské texty jsou daleko starší, tak se tady najednou začaly líhnout ty texty, které jsou pravověrné. Dneska jsou v Bodnerově muzeu ve Švýcarsku. Já nepochybuju o tom, že to jsou Karza, a protože nepochybuju už dneska o tom, že jak celá legenda o Ježíši Kristu je prostě falešná, tak jsou falešní i historie všelijakých mučedníků křesťanských. To všechno je Tomáši falzum, to je falešné. Když jsem vám říkal na začátku, že my stojíme na lži jako na podstatě naší kultury. Například takový svatý Václav je vymyšlená figura, nikdy neexistoval. A ta lež, která nám vládne, tak ta nám říká, že to je patron země české, že to je ten, kdo zaštiťuje prostě Čechy a jejich samostatnost a jejich velikost. A takových věcí by se mohl jmenovat, když se mě otevřely oči stovky a stovky. Takže tenhle ten příběh je prostě literární příběh, který se postupně formoval na základě, právě zajímavém základě, zrcadlení toho původního materiálu. To je opravdu to je dechberoucí fenomén, který můžeme sledovat, že prostě třeba Budhovy ruce, které jsou zobrazovány s květinami uprostřed, takzvané padmapány, tak se prostě akorát v tom chtonismu předělají na krvavé ruce s probodnutými hřeby a máme to. Jo? Samotný ten, nevím, jestli to bude tady vidět, je to snad vidět, jo. Podívejte se na ten obrázek tady, to je prosím, to je spasitel, kterému já říkám Védský Kristus, je to postava člověka rozpaženýma rukama mezi dvouma tygrama, a je to staré minimálně 3000 let před naším letopočtem, možná ještě jednou tolik, a takových příkladů je hodně, takže vlastně tenhle ten Védský Kristus, tahle ta idea toho šíření světla se v okamžiku, kdy se to světlo dostalo tělo a bylo ztotožněné s postavou muže, tak potom už ten proces toho, že to tělo bylo přibito na dřevo, což právě symbolizuje ten osud člověka, že prostě se dostal, že dostal tělo, to znamená, že se vydal do říše času a smrti, která nás všechny čeká, kdežto právě to světlo poznání nepodléhá smrti, proto také mu v sanskritu se také nazývá amrtam, jako nesmrtelnost, že ten souma. A když se materializuje tato ta nesmrtelnost, tak dostaneme potom takzvaný nektar nebo nějakou zázračnou tekutinu, pomocí které dosahujeme nesmrtelnosti. Prostě to základní pochopení toho rozdílu mezi tělesným chápáním duchovní školy a gnostickým chápáním duchovní školy je strašně důležité. A lidi jsou uvězněný, zajatý v té tělesné podobě, a k tomu právě přispívá i celý ten příběh, ta historie toho chtonického spasitele. Jo, tady pro nás je nepřijatelné, že by pro nás Slovany, teď si říct, jo, čím jdeme víc k Americe, tak tím je to přijatelnější, ale pro nás Slovany
je naprosto nepřijatelné, protože jsme už právě v rámci té globální strategie autority účastníky té kontinentální mentality, že bychom se očišťovali krví. No. To považujeme vyloženě za něco omylného, ne-li až bych řekl odporného, démonského. A je potřeba si uvědomit, že tady jsou kultury chtonické, nejenom to židovství, ale prostě i staří Aztékové nebo všelijací šivajisté na Reunionu a nebo podobně, kde tam podřezávají stovky kos a teče tam krev proudem po ulicích. Že? Prostě tohle to tady, tahle ta síla té zvířeckosti, toho nevědění a dokonce toho strachu z Boha. Že? My máme ještě takový zbytky védy v sobě, že my se Boha nebojíme, protože zkrátka máme jistou vizi v sobě, že ten Bůh je někdo, kdo fandí dobru, někdo, kdo fandí dobrým lidským vlastnostem. A tak nevzdělaný babičky, jako tohle to jsou schopní říkat, že jo. Když to, ty chtonici, ty to mají opravdu jinak. Je potřeba si uvědomit ten zásadní rozdíl. Je potřeba si uvědomit, že Židé ve starém zákonu věřej na to, že duše je krev. Úplně vážně, že mají představu tak materialistickou, že duše je krev a že Jehova tuhle tu krev potřebuje, jak se to ve starém zákoně píše, a proto z toho důvodu se ta krev musí pro něj prolévat. Jo? Takže to on prostě při tom obřadu toho košerování, tak ten obřad je tady proto, aby Jehova chlempal krev zabíjených zvířat nebo i lidí a tím se stal mocným. Tak takhle se teprve dostaneme my vůbec k začátku rozlišování mezi tou indoevropskou naší tradicí a mezi tou chtonickou tradicí, která má epicentrum právě dneska nepochybně v Americe, kde to pokračuje dál, že jo, tohleto. A takovým způsobem potom je dobré se dívat i na současnou politiku, protože je potřeba vidět, že oni vlastně, ty Američané, jsou chtonici, kteří dál podporují to krvavé řemeslo, dál vlastně poslouchají toho chtonického boha. Víte, že tam je to z hlediska k naší mentalitě, tak je to velice krutý svět, kde se pořád vraždí, kde se vraždilo od samého začátku, kde se navazovalo na to vraždění indiánské, a dneska skoro každý den můžeme vidět, jak tam někdo někoho zastřelí. A to je právě ono. Tady jsou ty kořeny, náboženské kořeny toho takzvaného amerikanismu, jak se to dneska nazývá, a proto jsou neblahé. Tohle to je potřeba vědět, že jo? Tady jsou lidi, kteří pod vlivem okupace v 68. roce se pořád ještě nezorientovali a jezdí tady, máchají tady americkýma vlajkama, jezdí v amerických džípech, jo. Já to vím velmi dobře, protože máme na Chodsku chalupu, takže přes tu Plzeň a tam přes ty západní Čechy jezdíme. Teď to bude znova, že jo? Teď zrovna, když se tam rozjedete, tak tam všude budou řádit. No. A přitom každý člověk, který aspoň trošku má rozum, tak si musí uvědomit, kolik milionů mrtvol tahle ta chtonická tradice vraždění a přepadání cizích zemí za posledních několik desítek let ze strany té americké politiky stála. Že? To jsou prostě vrazi, kteří se nerozpakují třeba se tvářit, že jsou naši kamarádi, a potom těm, teda nám jako těm kamarádům, oni vyhodějí do vzduchu
levný plyn, aby jsme si museli od nich kupovat drahej. Tak jaký jsou to kamarádi? To je jenom blbec, že jo, nebo podplacený člověk, jak říkal Berik správně, že jo, vy jste buď blbej, nebo jste zaplacený, že jo. Tak jenom takový bytosti jsou schopný vůbec mluvit o tom, že naši nejbližší přátelé jsou Američané. No nikdy nebyli a nikdy nebudou. Američané jsou přátelé právě všeho spodního, co máme v člověku, to znamená spodní poloviny těla, to znamená všeho erotického, sexuálního, všeho sprostého, všeho, co z nás dělá zvíře. Tak tam jejich kamarádství končí. Jakmile se přesuneme na horní polovinu těla, jakmile se začneme bavit o gnozi, o džňáně, jako podstatě člověka a o spásné cestě, tak se samo sebou každý Američan bude mračit, protože to nejsou oblasti, ve kterých by chtěl přebývat. No, takže... Jane, děkuji moc za váš výklad. Mám na to jednu navazující otázku. Vy jste mi tam i docela nahrál s těmi slovany. Když teda vezmeme v potaz to, že sem byla importována nějaká ta židovsko-křesťanská mytologie, filozofie, později církev, instituce a tak dále. A bavili jste se tady o to, že to přešlo, nebo že to je vyživováno hodně teda v té Americe, v této době, pod Prahově, nějakým způsobem epigeneticky. Kde je tedy to slovanství? Co jako my, jako Slované, pokud teda nás považujete za Slovany stále, co je teda ten náš prazáklad? Co je ta skutečnost? Co je ta naše realita? Pokud teda budeme to brát na té úrovni filozoficko-vědní, kam my můžeme sáhnout, kde je naše podstata a skutečnost a kde jsou zdroje, které jsou relevantní v rámci našeho slovanství? Co vy považujete za to, co nás stále může tvořit a na co bychom se měli více dívat, kde můžeme získávat tu dobrou energii, když to řeknu takhle jednoduše? Jo, tak především z toho, co povídám, už je možný zjistit, že já se koukám na ten svět teologicky, to znamená, že ten svět je v rukou teda minimálně dvou obrovských sil nebo dvou bohů, kteří spolu soupeří a přetahují se o vládu nad člověkem. A z toho právě vyplývá i to, že se koukám dost podezřívavě a jako záporně na jako vyloženě čisté rasistické rasové teorie. No. Jako já můžu kritizovat židovství, jakože kritizuju a mám proto tady důvodů, ale že by jsem to bral tak, že všichni židé, kteří opravdu jsou geneticky židé, takže musí být tonici a že to musí být původníci, tak to rozhodně ne. I když samo sebou ta tonická filozofie nebo ta tonická, to tonické myšlení k tomu hodně přispívá, nahrává. Tak stejně tak je potřeba se koukat i na slovanství. Je to tak, že když si přečteme první knihu Manuálu zákoníku, toho základního vůbec předpisu pro nás Indoevropany, podle kterého se žilo po tisíce let, který jsem teda také přeložil ze sanskritu, tak tam vidíme takový ten pohled manuovský nebo indický na národy kolem, že prostě v tom středu i severní Indii, že tam zůstal ten kult toho brahmanismu a vyrazili odtamtať všelijaké větve indoevropské a nebo spíš paprsky ideí a na západ teda postupně se ztrácela ta pravá duchovnost a že tam zůstalo jenom takzvaný kšatrýský, to znamená ten bojovnický pohled na svět. A takhle teda vlastně hodnotí Manu i ty všechny národy evropské, jako Slovany, nebo Germány, nebo Kelty a tak dále. Jo? A je na tom hodně pravdy, protože nejsou sice tak úplně
detailně známy, že jo, nějaké ty slovanské náboženské zvyky, ale podle artefaktů, které se dochovaly, které nám archeologové vykopali, a nejenom slovanský, v podstatě je třeba u Germánů, že ty soustředné kruhy nebo kult ohně, to je super záležitost, o které by se dalo mluvit velmi dlouho, že protože ohně je něco živého, něco, do čeho se musí stále, aby hořel, přikládat palivo, bez toho by prostě ten oheň zhasnul, tak to je velmi důležitý životodárný zdroj. Tak nějaké přesné ty obřady se nezachovaly, ale je jasné, že teda my Slované jsme původem Véďané, to znamená původně jsme zastávali to, co my v té konzervativní zázračné podobě jsme dostali zprostředkováno od Indů, protože Indové jsou vlastně nejkonzervativnější zázračný národ na planetě, který uchoval ty tisícileté všelijaké zvyky a především i slovo, tu řeč, jo, po tisíciletí. Takže my máme vhled díky tomu do toho pravěku, díky sanskritu a véčtině máme vhled do pravěku a tak můžeme vidět, jak to vlastně všechno spolu souviselo, že i třeba řečí jsme velmi příbuzní teda s tou brahmanskou tradicí, ale pravda je, že Bůh ví, kam se tady ty slovanské kmeny dostaly, pod jakým vlivem, že je možné, že právě to židokřesťanství a ten chtonismus mohl tady zvítězit, proto, že už tady ta pevná škola žádná nebyla. Ale je zásadní rozdíl, jak už teďko jsem se o tom zmiňoval, mezi člověkem s tím kontinentálním myšlením a člověkem, který je chtonickýho smýšlení. A tohle je potřeba si uvědomit, že zkrátka my nejsme Židé, my nejsme Američané, my nejsme chtonici. Takový náznaky toho, že tady byly nějaký chtonický kulty, že se tady zabíjeli děti a podobně, tak to je z 99% jenom pomlouvačná kampaň židokřesťanských mníšků a kněží, kteří potřebovali pohánět ty země, kam chtěli se svým křesťanstvím vstoupit. Jo. Takže to se dělá a vždycky dělalo a bude dělat jednoznačným způsobem, že se napřed ten objekt pohání, obviní z toho, že je zločinec, že je darebák, a potom budeme mít šikovný důvod, jak kuze přepadnout a jak ji ovládnout a jak ji vyrabovat a tak dále. Takže tady žádný chtonismus teda nebyl a to v nás jako zůstalo, tohle sto. Takže my Slované patříme spíš do té kontinentální védské tradice a je teda teďko čas, kdy si můžeme plně uvědomovat, na jakou stranu se dáme, jestli se dáme na tu stranu obranu člověka, obranu pravdy, obranu základních lidských hodnot, nebo jestli budeme buď za peníze nebo kvůli kariéře fandit těm hářům, těm, kteří zkrátka oblbují veřejnost, aby ji získali na svoji stranu, vytvářejí falešné zprávy, všelijaké fejky a tak si udržují pořád jaksi autoritu. No. Já se domnívám, že no, to nebude trvat dlouho, protože o tom prostě už mluví všichni. I v Americe je spousta čestných lidí, kteří mluví o tom, že právě tato karta toho věčního lhářství a podvodu, že by měla už jako skončit. Ale samo sebou, že ta druhá parta, ta druhá síla,
ta se snaží, co může, že jo, ta bude natahovat tu svoji vládu, co bude moct, že jo, nějaký internetový hlasování nebo korespondenční hlasování, že, který zfalšuje volby a pořád ty darebáky udrží u moci, tak tohle to bude pořád pokračovat. A takže se ještě máme na co těšit. Děkuju moc, já nemám na vás závěrečnou otázku. Mě napadla v průběhu, jak jste teďka povídal. Víte, já se potkávám hodně s mladými lidmi, kterým je třeba kolem 20 let, 25 let. Já už je považuji za trochu mladší, než jsem já jsem třicátník. A rád se s nimi povídám. A tak nějak, když s nimi mluvím, a oni jsou z Holandska, jsou z Británie, z Německa, ze Švédska, jsou to lidi z Itálie, prostě vesměs ze všech různých koutů Evropy, samozřejmě i z Ruska i Ukrajiny, protože spoustu mladých kluků teďka utíká před tou mašinkou, kterou my tak zvláštně velebíme a snažíme se obhájit a nebo popřít. A mě napadá otázka, jestli si myslíte, že třeba ta mladá generace je dostatečně vybavená už jako v nějakém energetickém poli, kdy dokáže rozlišit lež od pravdy, kdy dokáže číst Orwella, kdy rozumí tomu, co tam on píše, kdy třeba si na nějaké prohlášení politika bez toho, aniž by mu fandili jako Batmanovi, třeba vyhledají nějaké tři zdroje nezávislé, jestli to, co říká, není ta iluze moci, to, že on tam chce za každou cenu zůstat jako klíště. Myslíte si, že ta mladá generace má ty ambice, nebo si ještě počkáme, nebo co by se muselo stát v té mladé generaci, aby ten starý řád skončil, ten starý svět, který se snaží tyto, můžu říct, asi démoni, udržují při životě? Jo, tak to je hezká závěrečná otázka. Sečteme si třeba v antických gnostických textech, jak to tam oni vykládají, jak to řeší. Oni to řeší tak, že mluvějí, vlastně mají takový mýtus, jmenuje se to mýtus o Sofii, který jsem nalezl v těch textech gnostických několikrát, všelijak vyprávěnej. A tam jde o to, že mluví o prostě o moudrosti Sofii, což je právě jako božský aion, to znamená věčně jsoucí hodnota, která uctívá právě toho věčného duchovního člověka, což je podle gnostiků nebo podle bráhmanů, podle té védské tradice vlastně ten Puruša, to věčné světlo. A tato Sofie, že se vždycky během času rozpoltí, nebo že se od ní odpoutá takzvaná spodní Sofie, to je prostě právě už to nepovedené myšlení, špatná moudrost, poseba sobectvím, která začne řádit a začne plodit právě populaci, která je děsná, že? Která je kriminální, která nemá vůbec žádný zájem o vyšší věci. A tohle to trvá do té doby, než ta sama spodní Sofie spatří, co teda napáchala, co naporodila, a v tomhle tom gnostickém mýtu se právě obrátí, nebo to zděšení vede k tomu, že si uvědomí ten omyl a začne prosit teda toho otce, že jo, toho věčního duchovního člověka, aby jí poslal pomoc, a on jí právě posílá ten impuls světla poznání toho Ježíše Krista, který se nazývá v mnozí Jezus Christos, a ten zkrátka jí pomůže zase ten svět napravit, jo, nebo takhle si ten mýtus většinou končí. Takže já si myslím, že nás nečeká nic jiného, že ta spodní síla, ten demiurgos, takzvaný, nebo ten tonický bůh, ten bude řádit pořád dál, a on řádí ve prospěch poznání, on řádí ve prospěch toho, aby on vlastně svou činností pomáhá jako takový nějaký černý spodní Buddha probouzet ty lidi, kteří spějí,
aby si prostě tyhle ty všechny věci uvědomili, což je důležitý, protože všechny ty hodnoty, které my máme, tak musí být živý. To nemůže být nějaká jedna teologická škola, že jo, která po tisíce let učit musíš být hodný a musíš být slušný a musíš být věrný. Ne. To samo sebou skornatí a během třeba několika set let to skončí a ty mladí se proti tomu vzepřou, protože jim to připadá šikanózní a nesvobodný a tak dále. Ne, jo? Takže vlastně díky tomu, že se ten demiurgos, ten spodní bůh, ta spodní síla dostane k moci a začne řádit, tak pracuje na tom, aby se i ta mladá generace probudila a aby autenticky, živě pochopila, že pravda má význam, že čestnost má význam, jo? A všechny tyhle ty důležité vlastnosti, že to nemůže být jenom školomecky naučené nebo předávané z generace na generaci, ale že to ty lidi musí sami zažít a jakmile někdo sám prozře, sám to zažije, tak potom už je zbytečný, aby tady byl nějaký učitel, který jim to povídá, protože už sami se přesvědčili. No? Tak já bych to viděl optimisticky. Děkuji moc, Jane, za váš výklad, za vaše vyprávění. A také děkuji všem divákům, pokud jste sledovali. Samozřejmě mohly tady zaznít věci, které vás trochu znepokojily nebo nabouraly vaše vidění světa. Budu rád třeba za vaše komentáře, za vaše sdílení i za váš úhel pohledu. Můžeme debatovat vzájemně tady pod tímto rozhovorem. Za to vám moc děkuji i za tu slušnost, kterou tady společně se mnou kultivujete. Odkazy na Jana jsem vám dal dolů po toto video. Takže můžete se mrknout, můžete sledovat dále více informací, samozřejmě, pokud vás to zajímá. A také tam najdete odkaz případně na mé další sociální sítě, pokud chcete vědět více, anebo také živé setkání v Praze, které konám v září. Mrkněte na to, rád vás potkám osobně. No a Jane, vám dávám ještě prostor na to říci něco závěrem, pokud máte na jazyku nebo na srdci. Ještě předtím, diváci, děkuju za všechny komentáře. Děkuju za vaše sdílení. Sdílejte dál tento rozhovor. Děkuju moc. Více lidí se potom může zapojit do debaty. Děkuji za odběr. Pokud chcete dostávat oznámení o chystaných rozhovorech a nechcete, aby vám někdo unikl, zapněte si oznámení. U toho tlačítka odebírat máte, když na to kliknete, najdete na to možnost zapnout oznámení. Tím budete vědět, jaké rozhovory pro vás chystám. Jane, máte tady ještě něco, co byste rád doplnil? Dávám vám prostor v závěru. Děkuju. Tak bych mohl doplňovat hodiny a hodiny, ale tak když jde jenom o slovo, tak tak jako zdravím všechny diváky a posluchače a chci říct, že já jako gnostik se domnívám, že na prvním místě a to nejdůležitější ze všeho je právě vnímat svět kolem a probouzet se, protože z toho probuzení potom vzejdou i všechny jako správné činy, ke kterým se rozhodneme. Že bez toho probuzení, bez té neustálé gnostické práce na poznání, tak potom bychom žili jenom jako takový zvířátka. A hlavně bychom nežili svobodně. Jo, tady gnoze a svoboda, poznání a svoboda spolu souvisí. Takže děkuju a naschledanou. Děkuju moc a mějte se krásně. Děkuju za sdílení dál.